pohodě. Jo, tak už víme, kdo tady zasekává, vole, celou hru, že jo. Kdo chodí někam, vole, do pejče světa. Však včera byl 1500 bloků pryč. Včera jsem byl 1500 bloků pryč. No tak dík lidně ještě dál, že jo? Vole, to je jako vážně, kámo, brácho. Čau. A to byl zároveň extrémní. A dneska jsem všechno, co jsem vlastně za ty dva dny natěžil, ztratil během minuty. Bomba. Je, ty jsi to nestěl zebrát od toho skalíka? No. Takže nebude to nové reset věcí. No právě teďka bylo. Hnedka potom to zumřel. Je to celá unlucky. Takže tam jako už ani chodit nemusím vlastně. Nemusíš, no. Ale ber to pozitivně, ušetřil jsi to. Víš, protože už nemám na... Už... Si nemůžu vyrobit brnění, takže... On lubí ma, on lubí ma. On velmi lubí ma. Malé konky lubí bo. Myslím, že je čas na to si zahrát na klauna. Jakože budeš tlustej a odpornej, nebo... Si doufal, že ho zavřou až z černá, aby si ho mohl ještě víc nenávidět. Halo, pan Bašta. Halo. Haló? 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 Jenom... Ne... Jak to, že neprší? Že přestalo? To jako občas jdeš dělá. Wow! Uděláme fintu, jo? Uděláme fintu. Ale jako nejsem úplně architekt, ale tohle to by tady být úplně nemělo. On se šel schovat. Má meč, bacha. Já taky. Ne, my pro tebe máme dárek, akorát si pro ně musíš dojít. Spíš ne. Ne, nemusíš se bát, je to opravdu jako... Ne. Že jsi nezabloudil, Míša? Ne. Myslím tě, nedělej, že na ten stream nekoukáš, ty vole. Ty píčo. Řekni jednu věc, sere ti to, že to máš v krabici, nebo že ta čára není uprostřed? No to, že ta čára není uprostřed. Mě taky dobře. Hrozně mě to vytáčí. Jako chtěl bych říct, vole, že tady mi ještě udělal díru, vole, že tady mi ten strom nedal ani zpátky. Vole. Chceš mi způsobit ještě za... Ty vole, ty jsi tenhle dal křivě! Chceš mi způsobit záchvat OCDčka, jsi hovado, nebo vole. Úplně do píči, čemu nerozumíš na tom, že mezi nima jedna mezera, vole. Kurva. Tak si fakt píčoc! Moje jakože to znamená, snažím se najít správný politicky i jinak vyvážený a korektní výraz. Debile! Vypíčenej! Proč běžíš pryč od těch pilířů? Proč máš běžet k pilířům, vole? Demente! Nechci si o sobě, nechci vědět, co si o mě myslí moje kočky. Mě by to zajímalo. Jako když jsem byl mladší, tak jsem říkal, že dělá, kdyby zvířata mohly mluvit, ty vole, takže by to možná bylo špatný. A to bylo v dobách, kdy jsem jako masturboval víc. A i tobě hodně pracovních úspěchů, rychlý víkend a zase v pondělí do prácičky. To by možná čistě teoreticky šlo, ale počkej, já musím udělat jednu takovou věc. Připravím na tuhle scénu. Jo. A udělám to jenom, abych mohl zapnout tuhle kameru. Ne, já mám v pondělí volno! Já mám víc healu než ty. Já mám víc healu než ty. 2 seconds later. Shit. Já healuju prostředka MF volt, no.